čudlili. Jsme u dalšího druhého videa, jak to tak challenge. Na tuto video chceme s Dánou 35 lajků. Tak jsem ho vyzval na zápas. A chceme si to zkusit. Jak bude vypadat, kdo bude rychlejší a jak je to snaha. Takže lidi, je to předzápasická challenge. Dnešní challenge vlastně bude to stejné, co bude na zápasu. Na zápasu tedy bude 30 přítahů dřepu a 30 tricepsových kliků a taky ty kliky. Kliky bych dal tady, ale a dnes to zkusit jen tak orientačně, kdo to dá nejrychleji. Ale jestli to třeba vyhraju já, nepište do komentářů, že vyhraju zápas. Je to jenom prostě zkouška. Když vyhraje Milan, nepište, že Milan vyhraje zápas. Je to jenom zkouška. Tak jdeme na to, lidi. Hele, a máš stopky? Půjčíme si tvojí mobil na stopky. Sergej, já se jdem vidět Milanovo mobil na stopky. 30 přítahů, 30 tricepsových kliků a 30 dřepů. A tady dalších vlastně 30 kliků. Jo. To ne na 30, ale na 10 jeli. Je to jenom zkouška na závod. Je jenom 10 přitahů, 10 kliků, 10 dřepů a další 10 kliků. Takže začíná Milan. Hele, takže až budeš připravený. Okej. Okay. Až budeš připravený, řekni. Zapnu stopky a můžeme potom. Jeď. Se připrav. A až budeš štít, tak řekni. Okej, okay. Teď. 2. 3. I'm a killer, you know I hate to confess. Bang bang, got my hand on the trigger. Hit the devil in a red dress. Call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang bang, got my hand, bang got my hand, bang got my hand. Call. Čas na minuta 50 sekund. Teď jsem na řadě já. Bojím se. Když se to zkouška, ale prostě se nechce bojím. Musím překonat minutu 50. Takže můžeme jít asi rovnou na to. Já řeknu, až budu... No, asi určitě. Říkám, asi musím. Proti. Ale asi nebudu držovat a můžeme jít. Takže teď. One thing, I don't know why. It doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain it through time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock ticks life away. It's so unreal. Didn't look out below. Watch the time go right out the window. Try to hold.
Takže nescházelo moc, ale je lepší. Je tam velký rozdíl, Dado, že Dada to jako nemá špatný, ale Biru tě už neměl daleko. Dobrý, Dado, plavo přeho ti. Vidět, asi na kameru, že pak se po těho koukrávat. Je ti horko, i Dado. Jaký jsou pocity v horkách? Nám jiného nezbývá, ale jsi takhle byl na zápase, tak to bude ještě víc zajímavý. Chceme se vymluvat z toho, že je horko, prostě bude jakýkoliv počasí, kudom teda. Když to bude pršet, tak zápas samozřejmě se nebude konat. Ale když bude klidně vole 40 stupňů, tak prostě zápas bude platit. Když bude pršet, tak nebude zápas, protože chci nám trošku s ohledem ten zápas dělat. Vyhrál jsem. Za to, když se teďka pár týdů, dá se říct, 3 týdny možná, se zacvičil. Pak se na to vysral, protože lidi to bylo doma práce. Pak jsem měl vlastně to koleno, to vám řeknu za chvíli, měl se to koleno. A byla doma práce, jo, u kámoše práce, pak do toho rybky, zamiloval jsem si rybky lidi, takže úplně na cvičí jsem mrdal. Totálně, jako nebudu si tady mám něco nakecávat, že se cvičil pumpoval jako prase vůbec, lidi mrdal se na to. Jo, 35 lajků, napište tam nějaký komentář, ale komentář normální, třeba zas, pandíte, něco tam prostě napište, budeme za to každopádně rádi. To se těším, pokud bude takový horko v září. Co je teď a fakt se potím, nevím jak dál, ale já se potím. A to jsme dělali jenom po 10. To budeme dělat, až bude čas horko a budeme dělat po nějaký 30. Takže odeměrujte, lajkujte, pište komentář nějaký, opakuju mi a dáda jsme příbuzní, jsme rodina, takže my se držíme jako při sobě. Můžete si všimnout, že už hromadu videí jsme natočili spolu. Ale být dády, tak vlastně některý videa ani na vás se střežují, i když dáda vole i bez dovolení bere ty videa. Ale pohodě, to dělá jeho fotr. Že jo, Pátku, pokud to uvidíš, takže mi budeš třeba videa. Tak právu, vole. Plus. A hlavně lidi, nepište, že já jsem lepší, nebo že mám nejlepší. Za první, byla tam zkouška, takže jestli já jsem vyhrál, tak klidně na zápase můžu prohrát, protože to byla jenom zkouška a hlavně, bylo tam jenom 10 opakování. Až tam bude 30, tak to nebude nikdo dávat a bude to dost zajímavý. No. Takže lidi, já se s vámi loučím a u nějaký další challenge, anebo už při zápase, se tím zdát.